Jak potápěč teď. To jo. A ty si představ, já jsem s tím běhával taky s kamerou. No tak... Tohle to na kameře nahoře. To je dobrý. Jo? Jo. No a tady máš vypínač. Jasně. Jo, a už to bude manipulace. Jo? Máš ruce volný. Bezvadný. Tak, prosím tě. Co to je? Teďka bychom ještě... Já udělám jak ten... Pardon. No, To bylo můj foťák. To byl ty, jo? Foťák, no. Foťák, jo? Jo, dobrý, v pořádku. Ten je odolný. Tak, prosím tě. Teďka by si přišel odtamtud. Odtam. No. Tak. Počkej, já tady... Dobrý. Tak. Posviť. No, to je ono. No, tak. Pojď. No, tak, no, svít na tu stěnu, tak, no, můžeš jít, tak, dobře, a teď tady, a zkus tam, no, a zkus tam jako jít, jakože tam skoro chceš vlézt. Super!